zákaz vstupu na Murave. Dámy a pánové, zdraví vás kurde největší cip, Ruda z Ostravy. Čumte, fotbalista roku kurde, rozumíš? Česká televize, přímý přenos, Ruda z Ostravy, vás česky pozdraví z Vroclavy kurde. Dívej na ten staďák, čum na to, kurde 48 tisíc diváků, čum na to, Vroclav a Tuba je hrad naša Česká republika. Baroš, Rosa, Peťa Čech, čumte na to, fotbalista roku kurde, zdůř. A já varím do šatny za Barošem na tangače. Češi do toho! Takže, rekapitulace. 27. února, čum večer na Česká televize. Fotbalista roku, Ruda z Ostravy a všetci fotbalisti. Tu na tém stadionu, to ti říkám, Euro 2012. To je zoom, co? Kurde.